Ahoj, vítám tě na kanále e-shopu Knitters & Coffee a v tomhle videu si uháčkujeme tady tu krásnou barevnou kabelku. Já v rámci tady toho návodu jsem uháčkoval tyhle dvě barvy, ale na našem e-shopu najdeš mnohem víc odstínů a můžeš si vybrat prostě, která se ti líbí. Mimo jiné tam samozřejmě najdeš zrnka výběrové kávy a kvalitní jakostní čaje, které si můžeš vychutnat právě při tomhle háčkování. Všechno, co k uháčkování takové kabelky budeš potřebovat, najdeš v našem DIY boxu, který můžeš zakoupit právě na našem e-shopu. V první řadě se samozřejmě neobejdeme bez příze. V našem případě je to spíš šňůra než příze, jedná se o tričkovinu a je od značky Bobylon. Vzhledem k tomu, že budeme háčkovat, použijeme háček velikosti 8 mm, zapošívací jehlu a v poslední řadě nám postačí 2 značítka. Nejdřív si musíme ukázat, jak vůbec začít háčkovat. Pokud už háčkovat umíš, tak si video kousek přetoč. Způsobů, jak začít, je několik a řekl bych, že každý používá ten svůj. Já tě naučím za mě nejjednodušší způsob, jak začít háčkovat první očka. Na levé straně mám klubíčko, na pravé straně mám začátek příze. Obě části přes sebe překřížím přesně tak, jak vidíš na videu. No a potom tu část, která mi vede ke klubíčku, podložím takhle rovně dolů. Takže mám takový rozpůlený kruh. Teď skrz ten kruh protáhnu jehlici tak, aby ta prostřední příze mi ležela na té jehlici, přesně jak vidíš ve videu. Teď už stačí jen zatáhnout za oba konce šňůry a máme vytvořenou smyčku, na kterou budeme háčkovat první očka. Snaž se tu smyčku vytvořit tak, aby ten cancourek, co ti zůstal jakoby začátek příze, nebyl příliš dlouhý, měl by být přibližně 10, maximálně 15 cm dlouhý, aby se nám potom dobře zapošíval. Tak a můžeme jít konečně na háčkování. V první řadě si uháčkujeme 18 řetízkových oček. Pokud háčkuješ úplně poprvé, je to hrozně jednoduchý. Prostě si chytni ten cancourek, co ti jakoby zůstal, přízi, která ti vede ke klubíčku, si přehoď přes ukazováček, v pravé ruce držíš háček a vždycky ho jenom protáhneš skrz očko, nabereš si přízi, která ti vede z ukazováčku a protáhneš ho skrz to očko. Klidně si to trošku nacvič, než se vrhneš na háčkování téhle kabelky na ostro. Jde především o to najít perfektní jakoby míru utahování jednotlivých oček. Nechceš, aby byly moc utáhlý, ale zároveň nechceš, aby byly moc volný. Možná to říkám moc komplikovaně, ale po pár očkách ten grif dostaneš do ruky a pak to půjde úplně samo. Tak, máme uháčkovaných prvních 18 oček. Skončili jsme tady právě tím 18. očkem a zde máme očko 17, které my si potřebujeme označit. Na to využijeme naše první značítko. A právě tady do tohohle prvního očka si uháčkujeme první krátký sloupek. Jehlici zabodni do označeného očka, protáhni skrz, naber si přízi, kterou protáhneš skrz právě to označené očko tak, abys potom na jehlici měl 2 očka, skrz které si protáhneš další nabranou přízi. Tímhle jsme si uháčkovali první krátký sloupek, který si musíme taky označit. Když si dáš úplet takhle z boku, tak nádherně uvidíš první očko, které právě chceme označit. Takže skrz obě ty šňůry toho očka protáhneme značítko. To znamená, že aktuálně máme označený 2 očka, první a poslední. No a odteď budeme krátký sloupek háčkovat v podstatě celou dobu. Teď si uháčkujeme krátký sloupek do 16. očka, potom do 15. a takhle postupně uháčkuj půlku první řady.
Tak, krátký sloupek do druhého očka a teď už nás čeká jenom první očko, které bude trošku jiné. Do něj totiž uděláme celkem 3 krátké sloupky. A při tom posledním krátkém sloupku si protáhneme i konec příze. Přesně tak, jak vidíš na videu. Na druhé straně téhle řady budeme pokračovat úplně stejně zase s krátkými sloupky a přitom si hlídej, že jakoby ten cancourek, začátek té příze, si vždy držíš podél toho úpletu, takže ho postupně budeš v každém tom očku zaháčkovávat, no a tím pádem ho nebudeme muset na konci zapošívat, protože se nám krásně zaháčkuje do toho úpletu. Tak tady vidíš, že jsem se dostal ke konci toho cancourku, takže ho tady zatím nechám takhle volně koukat a pokračuji dál. Tak, nyní budeme dělat poslední krátký sloupek do posledního označeného očka v řadě. Právě proto jsme si ho označili. Teď je velmi důležité si předělat to značítko do jakoby nového posledního očka té nové řady. Mně v tuhle chvíli to značítko odletělo asi na druhou stranu pokoje, takže jsem si ho musel v rychlosti najít. A tady už krásně zase vidíš, jak na boku toho úpletu nám jde vidět to očko, které si budeme označovat. Takže vždycky je lepší si ten úplet otočit, pokud si nejsi jistý, a podívat se, kde vlastně je to očko, které označujeme. Tak, teďka si sundáme značítko z toho prvního očka a je hrozně důležité si pamatovat, z kterého očka to sundáváš. Protože právě tady do toho očka si teďka uháčkujeme pevné oko. Jednoduše protáhni jehlici naber si přízi, kterou ale neprotáhneš jenom skrz to jedno očko, ale skrz obě dvě. Tím pádem si ten úplet, jakoby, nebo ty obě části si spojíš dohromady a trošičku víc si je stáhni, ať v kabelce nemáme mezery nebo díry. Teď si uháčkuj jedno řetízkové očko, které už můžeš nechat trošku volnější, a do toho stejného očka, kam jsme dávali to pevné očko, si uháčkujeme první krátký sloupek. Zase, pokud si začátečník, je lepší se nejdřív opravdu pořádně dobře podívat, do jakého očka si ten první krátký sloupek děláš. A teď je opět nesmírně důležitý si označit ten první krátký sloupek, respektive jeho očko, takže zase z boku se podívat, kde vidíme to očko, a označit si ho. A takhle vlastně háčkujeme pořád dokola celý ten základ kabelky. Ty očka si značíme protože když se vlastně podíváš z boku, tak je tam spoustu prostoru pro to potom udělat chybu v momentě, kdy vlastně z toho posledního očka děláme to pevné oko do toho prvního. Protože si tam velmi jednoduše můžeš omylem přidat nebo naopak ubrat očko. Pokračuj, dokud kabelka nebude mít na výšku přibližně 17 cm, anebo dokud nebudeš v 13. řadě. Důležité je, aby ti potom ve finále zůstal dostatek příze na poutko. Mimochodem, tady u té příze je super, že si můžeš vymotávat vlastně ze středu a to klubíčko ti nebude lítat tam a zpátky. Takže určitě doporučuji u toho Babylonu si brát přízi ze středu. Tak a jedeme dál. Do každého očka krátký sloupek.
Tady se dostávám do poloviny té řady a jak vidíš, tak ty očka tam jsou trošku stáhlejší, takže nejde úplně správně poznat, které je které, takže zase kladu důraz na to, dávej si pozor, pokud jsi začáteční, že opravdu dáváš tu jehlici do správných oček. Tady jsme zase u značítka na konci řady, takže do toho posledního označeného očka si uděláme poslední krátký sloupek. A předěláme si značítko. No a teď, jak už jsem říkal, aby jsme omylem jehlici neprotáhli skrz tohle nebo třeba tohle očko, tak právě proto tady máme označené to první očko, do kterého si uděláme pevné očko. Opět ho trošku stáhni, ať nemáme v kabelce díry. Uháčkuj jedno řetízkové očko, které už může být volnější, a potom krátký sloupek, který uháčkuj do toho stejného očka, jak jsme háčkovali to pevné oko. No a v momentě, kdy mám první krátký sloupek, nesmím zapomenout na značítko. A pokračuj dál. Druhý krátký sloupek, třetí krátký sloupek a pořád dál, dalších 12 řad. No a po necelé hodině háčkování mám vlastně základ kabelky hotový. Tím, jak používáme opravdu silnou šňůru s velkým háčkem, tak ten úplet hrozně rychle nabývá a celkově háčkovat něco takového je fakt radost. My si teďka dokončíme tuhle řadu, tak jak jsme byli zvyklí. Teď zase jedno řetízkové očko a první krátký sloupek. A teď v téhle řadě si začneme kabelku nahoře trošku zužovat. Docílíme toho tak, že budeme střídat pevná oka s krátkýma sloupkama. Teď si uháčkujeme dva krátké sloupky, úplně stejně jak jsme byli zvyklí. A teďkom jedno pevné očko. Zase dva krátké sloupky a potom jedno pevné oko. Takhle si dokončíme celou řadu. Do posledního očka nám tady hezky vyšel poslední krátký sloupek. Značítko si sundám a už ho vracet nebudeme ho dál potřebovat. A teď si to poslední očko spojíme s tím prvním očkem označeným, tak jak jsme byli zvyklí doteď. Takže jedno pevné oko do prvního oka. A máme hotové takové lehké zúžení kabelky. Teďkom si uděláme první část okraje kabelky. Vytvoříme ho tak, že do každého očka budeme dělat oko pevné. Takhle si projedeme první polovinu kabelky. Tak teď jsem v podstatě v polovině toho okraje a skončil jsem tady na levé straně, vlastně kde budeme začínat háčkovat poutko.
Než se do toho ale pustíme, tak se musíme na chvilku zastavit a označit si na pravé i levé straně střed té kabelky, respektive okraj, ze kterého my povedeme a potom budeme následně navazovat to poutko. S tímhle postupem by to mělo vycházet vždy na jedno konkrétní očko, které bude jakoby uprostřed toho kraje. Na té pravé straně, kde už jsme začali plést okraj, tak si označ krajové oko jakoby z vnější strany té kabelky. Poutko se bude skládat z 5 oček, prostřední máme označené a pak vždy 2 očka na každou stranu, dohromady tedy 5 oček. My potřebujeme, abychom s okrajem skončili v tom 5. očku, takže si pevné očko uděláme ještě do toho 5. očka a z něho si vytáhneme takovou smyčku. Nyní háček zabodneme do toho prvního očka poutka, nabereme smyčku z 5. očka a protáhneme ji skrz. Tak a tady jdou teďka krásně vidět všechna očka našeho poutka. Jedno uprostřed a 2 na každé straně, jak už jsem říkal. Odtud vlastně povedeme naše poutko. Nyní si uháčkujeme jedno řetízkové očko, které si hned označíme. Můžeme prozatím použít značítko z druhé strany, to teď potřebovat nebudeme. Takže máme první očko řetízkové, to jsme si označili a teď uháčkujeme 4 krátké sloupky. Já si vždy při háčkování toho poutka strčím prostředníček jakoby do středu toho poutka, líp se mi potom nabírají ta jednotlivá očka. Zde máme to 5. očko, ze kterého jsme tahali smyčku, takže i do něj uděláme 4. krátký sloupek. Tak, to máme celkem všech 5 oček v této řadě. Tady hezky vidíš, první očko, to označené, je řetízkové a pak zde máme 4 krátké sloupky, celkem tedy 5 oček. První očko tady máme lehce ztracené, proto jsme si ho taky označovali. Háček protáhneme skrz první očko a nabereme smyčku z 5. očka. Uháčkujeme jedno řetízkové očko a teď opět 4 krátké sloupky. Tady vidíš, že jsem si na začátku neoznačil první očko, které je teď v celku blbě vidět, jak jsem říkal. Po nějaké době ho už dokážeš sice identifikovat, ale ze začátku určitě doporučuji si ho označovat v každé řadě, ať si opět omylem nějaká očka nepřidáš, nebo naopak neubereš. No a takhle pokračuj do žádané délky poutka, nebo dokud ti nebude zbývat přibližně 1 metr příze. Já jsem na poutko použil zbytek klubka a nechal jsem si akorát přibližně 2 metry šňůry na dokončení. Tady si ještě dokončím to poutko. Skončil jsem v 5. očku a teď si jen klasicky protáhnu smyčku skrz první očko a tím skončím. Teď si opět potřebujeme označit střed kabelky na druhé straně. Jelikož tam máme už uháčkovaný okraj, budeme si označovat vnější očko, tady toto. Tak, přiděláme značítko
a to nám opět označuje střed poutka s 2 očky na každé straně. Celkem tedy 5 ok na té vnější straně kabelky. Označíme si prostřední oko i na poutku, tam je toto 3. očko. Teď si pomocí smyčky protáhneme zbytek šňůry. Pokud ti zůstalo na klubku ještě dost příze, klidně si ji ustřihni a nechej si pouze ty 2 metry na dokončení, víc už totiž potřebovat nebudeš, tak ať ti zbytečně nepřekáží. Navážeme si šňůru na zapošívací jehlu. Pomož si tím, že si tričkovinu takhle přeložíš. Tak, lehce utáhni a můžeme jít na to. Teď se podívej, na které straně máš už hotový okraj. Tady ho krásně vidíme. A my potřebujeme začít přišívat právě na té straně, kde již máme okraj hotový, abychom skončili na té straně, kde ho ještě nemáme a mohli ho uháčkovat. Bude to tak mnohem pohodlnější. Můžeme si pomoci tím, že si obě značítka spojíme k sobě. Všimni si, že nám příze ale kouká na druhou stranu, takže si ji tady pod tím spodním očkem protáhneme k sobě. Začneme tím, že si šňůru protáhneme vnitřní stranou skrz první očko na poutku. Teď si najdeme první očko na kabelce. Tady máme označené, to je to prostřední, vedle je druhé a tady je první. Šňůru protáhneme skrz vnější stranu prvního očka na kabelce. Lehce utáhneme. A tady hezky vidíme tu šňůru. Když se ale podíváme na druhou stranu poutka, vidíme, že jednotlivé řady jsou spojené 2 šňůrami. Tady je jedna a tady je druhá. A přesně tohoto efektu budeme chtít docílit i na naší straně. Takže si očka provlíkneme úplně stejně ještě jednou. Z vnitřní strany poutka do prvního očka a teď skrz vnější stranu prvního očka na kabelce. Obě nitky přitom chceme mít stažené stejně, ať není jedna volnější. Tak, skvěle. A takhle to vypadá. Vrhneme se na druhé očko. Z vnitřní strany poutka šňůru protáhneme skrz druhé očko. A teď zase skrz druhé očko na kabelce z vnější strany. Tak, to máme první šňůru. A teď úplně stejně jako u toho prvního očka protáhneme ještě šňůru druhou. Pokud se nám šňůry přes sebe natáhnou, stejně jako tady, je určitě fajn si je pomocí jehly oddělit, ať nám tam vznikne právě ten efekt 2 šňůr. Tady si ještě lehce pomůžu a víc utáhnu tu první šňůru. Vrhneme se na třetí očko, ve kterém máme značítko. To si vyndáme ven. A úplně stejně na 2krát si projedu třetí očko na poutku a kabelce. A tady máme 4. a 5. očko na poutku. Úplně stejně si tedy projedeme 4. a 5. očko na poutku a kabelce.
Tak, tady dokončuju 5. očko a máme hotovo. Přišili jsme poutko. Když se teď na kabelku podíváme, můžeme vidět, že jen těžko poznáme, kde je kabelka sešitá. Na obou stranách je v podstatě identická, což je přesně to, čeho jsme chtěli docílit. Tady, kde jsme skončili, si potřebujeme ještě k sobě sešít konec a začátek poutka, abychom tady neměli tu díru. Takže jediné, co potřebujeme je se prošít na druhou stranu a opět zpátky. Tady šňůru povedeme tak, aby nám zase splynula například s touto. Takže zabodneme jehlici a protáhneme ji skrz. A zde sjedeme blíže k tomu okraji, abychom ho mohli dokončit. Opět přitom následuju cestu téhle šňůry, aby prošití bylo co nejméně nápadné. V tuhle chvíli si můžu vyvlíknout jehlu a vrhneme se na dokončení okraje. Teď to bude velmi jednoduché. Z vnitřní strany kabelky protáhneme jehlu, nabereme si zbytek příze, protáhneme ji skrz a uděláme si pevné očko. Další očko úplně stejně a takto si přejedeme celý okraj až k poutku na druhé straně. Skončíme tady posledním očkem před poutkem a vytáhneme si očkem zbytek šňůry. Kabelka je téměř hotová, potřebujeme ještě zapošít konec šňůry. Takže si ji opět navlíkneme na jehlu a jemně utáhneme. Zapošití je na každém z nás, důležité je to udělat tak, aby příze nešla vidět. Já k tomu využiju vnitřek poutka, ke kterému se touto cestou dostanu. Šňůru protáhnu tam a zase zpátky a přitom se vždy snažím přízi přetahovat tak, aby splývala i s uháčkovanými oky. Tady dole potom několikrát šňůru zapošiju. Skončím tím, že si vytvořím uzlík, který zastřihnu. Tím, že je v podstatě uvnitř poutka, nám ani nepůjde vidět. Uvnitř kabelky mám ještě začátek šňůry. Pomocí háčku ho přivážu k tomu očku, ze kterého kouká, a opět zastřihnu. Uvnitř kabelky nám tady ten cancourek vidět nepůjde. A tímhle krokem jsme skončili a kabelku máme kompletně hotovou. Takových kabelek si můžeš udělat několik, z jakékoliv barevné šňůry. Časem se naučíš si uháčkovat vlastní velikosti s kratším či delším poutkem, prostě tak, jak se ti to bude líbit. A to je na tom to nejlepší. Člověk si prostě může vytvořit přesně to, co má na mysli, podle své fantazie. Já budu moc rád, pokud nám svůj výtvor pošleš na náš Instagram, kde nás případně můžeš začít rovnou sledovat, stejně tak i naši facebookovou stránku. Vždy se tam dozvíš spoustu zajímavých věcí ze světa vlny, výběrové kávy a čajů. Pokud během háčkování budeš mít jakýkoliv problém, neváhej se na nás obrátit na těchto platformách. A určitě mrkni i na náš e-shop, kde na tebe čeká více takových tvořivých projektů, které jsou perfektní i jako dárek.
Uvidíme se u dalšího tvořivého videa, měj se krásně, ať se ti daří a ahoj.